Ahoj, vítejte na mém druhém YouTube kanále, ve kterém mám v plánu předhazovat myšlenky ještě méně učesaně než na mém hlavním kanále Maxwellovi démoni. A videa pro něj budu nahrávat pravděpodobně na cestách nebo venku na procházkách, tak jak třeba teď. A v blízké budoucnosti snad i s mnohem lepším mikrofonem, než mám teď. Obsah tohle videa se měl původně objevit jako součást adventního zamyšlení na démonech, ale nakonec jsem se rozhodl to zamyšlení udělat o hodně jinak a některá témata raději rozdělím do kratších videí a hodím je sem. V tomhle videu chci představit existenci pojmu, respektive filozofického směru zvaného fenomenologie. V tuhle chvíli existuje v Evropě či Severní Americe jeden takový hlavní filozofický směr, kam můžeme řadit třeba analytickou filozofii, epistemologii, tedy teorii poznání, filozofii vědy nebo vědu samotnou. A jde o směr, který se v podstatě snaží o nějaké poznání objektivního světa kolem nás, poznání vesmíru, ve kterém žijeme a někdy i lidské společnosti. Vedle toho fenomenologii můžeme vnímat jako takovou alternativu k tomuto směru, možná konkurenci. A zajímavá pro nás může být ze dvou důvodů. Za prvé někdy je označovaná jako druhá nejrozšířenější filozofie, vedle teda té, co jsem zrovna jmenoval, ale hlavně její myšlenky určovaly filozofii disidentů minulého režimu a jsou v českém intelektuálním prostředí živé dodnes. No a spousta představitelů fenomenologie je hodně nepřátelská k vědě, objektivitě, racionalitě, technologiím, takže by nás mohlo zajímat proč. Tohle video bude teda takové hodně nekorektní a nefér právě proto, že mělo být původně součástí mého nekorektního, jízlivého adventního videa na démonech, ale třeba se někdy na tomhle kanálu dostaneme i k nějaké férovější diskuzi. Pro začátek ale snad bude stačit, když si prostě řekneme, že existovali lidé jako Edmund Husserl, Martin Heidegger nebo Jan Patočka. Edmund Husserl byl německý filozof narozen v jednom nevýznamném rakousko-uherském městečku Prostnic, česky někdy též Prostějov, a znám je především pro svůj tragický vynález takzvané fenomenologie. Co je to fenomenologie? Fenomenologie z řeckého phainomai, ukazuji se, znamená ve zkratce nauku o jevech. Místo zkoumání podstat a skutečností samých se tedy zabývá zkušeností. Tím, jak se věci sami člověku ukazují v jeho vlastním vědomí. Jinými slovy je fenomenologie typ filozofického přístupu, který zkoumá to, jak se nám v našich zkušenostech vyjevují sami věci, bez ohledu na jazykové struktury, bez ohledu na ideologie. To znamená, jdeme k zkušenostem s věcmi samými. V tomto smyslu můžeme vlastně chápat fenomenologii jako i něco, co je politicky závažné, protože najednou se řekne, že vlastně odkládáme veškeré předsudky, veškeré předpojetí, veškeré ideologie a sledujeme jenom to, jak se nám ukazuje třeba šálek kávy. Co to znamená, že vnímáme určité zkušenosti, chuť, hmat, ale třeba i čas nebo naše úzkosti. Bez ohledu na jazyk, bez ohledu na to, jak nám to už předem dávají jiné vědy, přírodní vědy nebo nějaké kulturní předpoklady. Tak to je, jak chápu fenomenologii já, Tereza Matějčková, která vyučuje filozofii na Filozofické fakultě Karlovy univerzity. Dneska víme, že principiálně není možné, aby se něco jen tak čistě jevilo bez předchozích zkušeností. Naše neuronová síť mozku totiž vnímá svět jen v kontextu svého předchozího tréninku a feedbacku, který dostává po celý život. Existují například lidé, kteří od narození neviděli, třeba kvůli nějaké mechanické vadě oka, která jim ale byla v dospělosti chirurgicky odstraněna. Takoví lidé sice najednou vidí, ale svět se jim skrze zrak jeví jako chaotická změť jemů, náhodných signálů, které bez předchozí zkušeností nedávají žádný smysl. Musí se tedy postupným tréninkem naučit vidět. Proto taky za víc než 100 let nebyly publikovány žádné smysluplné, respektive užitečné fenomenologické články popisující třeba šálek kávy. Žádný fenomenolog ve skutečnosti nedokázal ani nemohl dokázat popsat šálek kávy tak, jak se mu jen jeví, s odfiltrováním jazyka, ideologie a naučených zkušeností, protože je to čirý nesmysl.
Nicméně Husserl se domníval, že můžeme naše předsudky a zkušenosti odfiltrovat, takzvaně uzávorkovat, a nelíbily se mu tenkrát metody vědy, které se snaží naopak odfiltrovat lidský prožitek, a myslel si, že právě na základě zkoumání našich čistých prožitků, jevů, fenoménů, tak jak se nám čistě jeví v naší mysli, může založit novou metodu poznání, která bude alternativou nebo dokonce kvalitnější metodou, než je ta vědecká. Fenomenologie měla být disciplína podle jedněch nebo metoda podle druhých, která měla vlastně pomoci obnovit jednotu vědění tak, aby bylo možné obnovit lidský život založený na poznání pravdy. Což ten moderní vývoj vědy takřka neumožňoval. Svoji skepsi vůči schopnostem a společenským důsledkům aplikace vědy vyjádřil ve svém díle z roku 1936 Krize evropských věd a transcendentální fenomenologie, kde mimo jiné píše: Veškerý světový názor moderního člověka ve druhé polovině 19. století určovaly výhradně pozitivní vědy a jimi vyvolaná prosperity. Již se moderní člověk nechal oslepit. Mělo to za následek lehkovážné odvrácení od otázek, jež jsou pro pravé lidství rozhodující. Vědy o pouhých faktech vytváří lidi vidoucí jen fakty. Věda zásadně vylučuje právě ty otázky, které jsou za našich neblahých časů nejpalčivějšími otázkami pro člověka, vydaného nejosudnějším převratům. Vylučuje otázky o smyslu nebo nesmyslnosti celé lidské existence. Husserl byl osobním přítelem Tomáše Garrigua Masaryka. Masaryk byl jeden z mála světových politiků v té době, kteří se nevezli na populární vlně antisemitismu, a díky tomu měl svou zkušenost s terorem debility spoluobčanů, především za Hilsneriády, kdy se Masaryk prakticky jen vymezil vůči iracionální takzvané rituální nebo někdy též krevní pověře, podle které Židé při pečení macesů používají jako ingredienci krev zavražděných křesťanských dětí nebo panen. Tahle pověra je mimochodem obzvláště retardovaná. Uvědomíme-li si, jak je košer úprava pokrmů vysazená na to, aby se do jídla nedostala ani kapka krve živočicha. Vedle toho podivné křesťanské rituály se svatým přijímáním Kristova těla a pitím jeho krve nejspíš byly zdrojem obviňování raných křesťanů z kanibalismu, ačkoliv podle některých studií to možná zas tak významnou roli hrát nemuselo. Můžeme si jen domýšlet, jaké by byly asi pověry o křesťanech, kdyby oni tenkrát tvořili menšinu. Hej, víš o tom, že křesťané na těch svých zlověstných rituálech pojídají lidské maso a pijou lidskou krev? Ne, já jsem o nich něco zjišťoval a vím, že to nejsou skutečné maso a krev. Že jsou to jenom oplatky a víno, které symbolizují tělo a krev jejich vůdce. Fuj, ale jak víš, že do toho nepřimíchávají skutečné maso a krev. Hele, počkej, tamhle jde můj známý křesťan. Hej, Franto, že vy na těch svých rituálech nejíte skutečný maso a nepijete krev, že je to jenom oplatka, která je symbol. Ne, není to pouhý symbol. Hostie při proměně prochází procesem transsubstanciace, při které zůstává fyzická podoba, ale substance, podstata, se změní na skutečné Kristovo tělo. Pane bože, wow. Jako Žid si byl Husserl jistě vědom iracionality této, stejně jako dalších antisemických pověr a různých populárních antisemických textů typu protokolu sionských mudrců, které možná mohly trošku přispívat k neblahým časům, kdy je mohl prožívat v době místě vydání své Krize evropských věd, tedy v Německu roku 1936. Zajímalo by mě tedy, jestli i za nenávist vůči Židům, kterou vyvolávaly představy, že Židé pečou macesy z krve křesťanských dětí a panen, nebo že spiknutím usilují o světovládu a rozvrácení světa, že za to také podle Husserla mohla situace, kdy vědy o pouhých faktech vytváří lidi vedoucí jen fakty. Možná, že se u Husserla jen projevil klasický psychologický jev popsaný slovy Abrahama Maslowa: pokud nemáte nic než kladivo, tak se vám bude vše jevit jako hřebík. Husserl měl své kladivo, svůj nástroj, svou fenomenologii a problémy celého světa by řešil v kontextu aplikace tohoto nástroje. Nebo je možné, že Husserl znal především svou sociální bublinu akademiků a filozofů, jejichž přehnaná důvěra v automatický lidský pokrok skrze vědu a technologie ho celkem do jisté míry pochopitelně srala. A neměl moc příležitost pokecat si s běžným voličem NSDAP, aby zjistil, že lidé vidoucí pouhá fakta budou nejspíš úplně ten poslední problém, který by ho měl trápit.
že se lidé rozhodují především na základě emocí. Emocí, se kterými umí velice dobře pracovat manipulátoři a psychopatičtí diktátoři. Husserlova fenomenologie má nicméně hromadu trhlin a tak si jeho žák Martin Heidegger řekl: OK, nápad dobrý, jako jo, určitě jdeš správným směrem, ale je potřeba to všechno trochu překopat, aby to mohlo fungovat. A žák Husserla i Heideggera, Jan Patočka, si zase řekl: jako kluci, oba dobrá práce, ale ještě to bude potřeba všechno trochu překopat, aby to mohlo fungovat. A ve všech případech byla tato práce motivována mimo jiné touhou nahradit nefunkční, defektní či dokonce toxickou vědu něčím lepším. Heideggerův despekt vůči vědě lze vyjádřit třeba slovy věda nemyslí a obzvlášť nenáviděl moderní technologie. Zabýval se tématy, jako je úděl člověka vrženého do světa na určitý časový úsek své existence. Ukazoval, jak člověk nežije autenticky a zříká se odpovědnosti, když se musí přizpůsobovat prostředí a společnosti. A v těchto tématech měl pak mnoho pokračovatelů. Typickým příkladem je francouzský filozof Jean-Paul Sartre se svým existencialismem. Při lamentaci nad lidským údělem, lidským chováním a problémech společnosti pomíjel dle mého názoru dost zásadní jevy své doby, například nacionalismus, německý imperialismus či antisemitismus. Proč? No, jak to jen vyjádřit kulantně? No, Heidegger byl nácek. Martin Heidegger byl prostě nacista. Jo? Ne, že by to byl vyloženě válečný zločinec, ale byl to nacista, věřil, že prostě germánská rasa je nadřazená ostatním rasám a dělal některé docela sviňárny. Jo? Šikanoval své židovské kolegy a co je taky důležité, on se s tím vlastně nikdy nějak nevyrovnal. Heideggerovy texty patří ve filozofii vůbec k nejsložitějším na interpretaci a díky tomu se můžou Heideggerovci vždycky vyrovnat s kritikou konstatováním, že jste Heideggera jen nepochopili. Proto se o to ani nebudu pokoušet a nekorektně ho odbydu následujícím mýmem. Že bych byl kokot a zdrojem společenských problémů jsou kokoti jako já a mý nacističtí soukmenovci? Ne, je to věda, kdo se mýlí a kdo za všechno může. Bylo by jistě přínosnější diskutovat Heideggerovu fenomenologickou filozofii a jeho vztah s nacistickým režimem jako dvě samostatná témata. Tady jsem se chtěl ale dotknout jednoho takového, dle mého názoru, paradoxního fenoménu. Řada myslitelů, kteří vychází z Heideggera a přímo se na ní odvolávají, taky po jeho vzoru považují za hlavní zdroj všeho zla na světě vědu, objektivitu, racionalitu. Viz například moje adventní video, kde se hodně věnuju Václavu Havlovi. Často kladou takové naprosto automatické rovnítko mezi vědu a technologie a ideologie komunismu a nacismu a všechny hrůzy 20. století s ním spojené. Teď jsem to zase viděl v nějakých diskuzích o potřebě humanitních věd. V nějakém samostatném videu bych rád mluvil o tom, jak stupidní mi takováhle mentální zkratka připadá, ale to se budu muset věnovat jednotlivým výrokům v jejich kontextu, abych jenom nemlátil slaměné panáky. Teď bych jenom položil takovou otázku. Pokud by bylo v Německu ve 30. letech víc takových fenomenologů, takových Martinů Heideggerů nebo lidí následujících jeho vzor, znamenalo by to, že by tam nacismus neměl šanci? Jeho vlastní příběh tomu moc nenasvědčuje. Husserl i Heidegger měli pro Československo důležitého žáka Jana Patočku, který je někdy označován za nejvýznamnějšího českého filozofa. Patočka obrovsky ovlivnil kulturu českého disentu a jmenovitě pak samozřejmě Václava Havla. Václav Havel si sice na rozdíl od Patočky získal velkou popularitu v západní Evropě a Severní Americe. Někteří autoři politicko-filozofických textů však tvrdí, že tím, že Havel vlastně literárně reformuloval řadu Patočkových témat, tak Havlova umělecká slova nelze skutečně pochopit právě bez znalosti Patočkovy filozofické práce, která je ovšem na druhou stranu na západě téměř zcela ignorována. Jan Patočka byl velice skromný člověk s hlubokými morálními zásadami a obrovskou osobní odvahou. Stal se mluvčím Charty 77, což ho v podstatě stálo život. Zemřel totiž krátce po celodenním výslechu StB. Jeho odvaha, jeho přednášky mimo jiné na bytových seminářích, jeho formulace filozofických postojů kladoucí důraz na morálku, na odpovědnost za sebe i celý svět a důraz na takzvaný život v pravdě,
To všechno bylo pro český dizent nepochybně enormní inspirací. Jako protiklad k těmto ctnostem viděl nemravnost diktatury komunistického režimu, ale také trochu vědu, objektivitu a racionalitu. Ve filozofii vědy občas narážíme na téma, že věc popsaná jazykem vědy se dost liší od toho, jak ji vnímáme skrz smysly ve svém vědomí. Jeden slavný příklad za všechny, Sir Arthur Eddington v roce 1927 popisuje své dva stoly. Jeden stůl tak, jak ho přirozeně vnímá, a druhý stůl, sice ten samý, ale tentokrát s jeho strukturou a vlastnostmi popsanými fyzikálně. Ačkoliv jsem nenašel, že by Patočka někdy reagoval zrovna na Eddingtona, troufnu si říct, že o tom druhém fyzikálním stolu by řekl, že je to fujky stůl, že se máme soustředit na ten první, protože ten patří do našeho přirozeného světa. A pojem přirozený svět hraje pak obrovskou roli jak v Patočkových, tak Havlových textech. Ve své habilitační práci Přirozený svět jako filozofický problém, která ovlivnila české filozofické prostředí na mnoho let, se snažil odkrýt původní přirozenou zkušenost člověka se světem. Absence této přirozené zkušenosti podle něj vede k vnímání světa pouze skrze vědu, která ale upustila od pochopení světa v jeho celku. Místo toho jej tříští do mnoha nepřehledných dílčích oborů. Tento stav vnímání světa nakonec vede k rezignaci na otázku po smyslu lidské existence ve světě a k pasivní odevzdanosti osudu bez sebemenších známek odpovědnosti. Tak to bylo pro dnešek všechno. K tématu se určitě ještě někdy vrátíme, ale zatím se mějte a ahoj.